Den, dámy a pánové. Možná jste si všimli, že tu máme další úvodní slide. To je zkrátka dobře proto, protože jsme se rozhodli vykompenzovat kvalitu naší prezentace kvantitou úvodních slajdů. A navíc jsme se doslechli, že se za ně dostávají body. Takže si dáme ještě párkrát. Témata naší prezentace je moje první ne. A já říkám ne tomuto tématu. A proto jsme si zvolili téma kvalita či kvantita. Mé jméno je Matěj Prokop. Já jsem Radim Hráček. A já jsem Honza Daněk. Naše prezentace se dělí do čtyřech částí. Pojďme si nyní projít každou z nich. Úplně na začátek si ale řekněme něco o našem týmu. Nejsme tady poprvé. A když jsme se tento rok přihlašovali, ostatní nám říkali: chlapci, mělo by se přestat v tom nejlepším. Jste si doopravdy jistí, že chcete ještě jednou přijít? Ale my jsme řekli, my přijdeme. My přijdeme blíž, my přijdeme blíž, my světu dožijeme, my v jem omříš, ducha lvy, a my ji rozbijeme. No a ještě k tomu jsme tady docela známá firma. A když jsme to známá firma, rozhodli jsme se tento rok rozjet pořádný biznis. Ovšem, naší firmě se v minulých letech příliš nedařilo. Bylo to tím, že dary od našich sponzorů nebyly příliš vysoké, jak svou kvalitou, tak i kvantitou. Zde můžeme vidět logo naší firmy. Naše firma se specializuje především na výrobu odpadních prezentací. To tedy znamená, že čím horší prezentaci vytvoříme, tím je lepší. A já vám všem můžu garantovat, že tohle je ta nejlepší prezentace, kterou jsme kdy vytvořili. Když už jsme sehnali dostatečný kapitál k tomu, abychom zapsali naši firmu do živnostenského rejstříku, a rozjeli jsme ten správný biznis. Chápeme, že naše firma je doopravdy skvělá, ale nebudeme o ní mluvit celou dobu. Pojďme si tedy nyní konečně říct, jaký je rozdíl mezi slovy kvantita a kvalita. Za dávných časů se vyrábělo zboží kvalitní, ale nevyrábělo se ho tolik. Příkladem toho je taková legendární Nokia 3310. Dnes se sice vyrábí více zboží, ale nikdy je otázkou, jestli to není na úkor té kvality. Určitě znáte někoho, kdo pořád mluví a mluví, nezastaví se a v podstatě vůbec nic neřekne. O tom pojednává už staré české přísloví. Mluví ti stříbro, mlče ti zlato. To ale není jediné známé přísloví, které popisuje kvantitu a kvalitu. Tak například další známé přísloví, tak dlouho se chodí se čvánem pro vodu, až se ucho utrhne. No a my jsme se rozhodli vyzkoušet si tohle přísloví sami na sobě. No ale na výsledek se radši neptejte. No a nad kvalitou je se také potřeba zamyslet, pokud něco děláme. Konec konců, každý zná staré známé přísloví, práce kvapná, málo platná. Pryč už s těmi příslovími. Určitě vás zajímá, jak Matěj dopadl se zahradním trpaslíkem, které se objednal na AliExpressu. Nás také. Podívejte se na krátké video. To si neumíte přinést na pořádné reproduktory, nebo? Doufáme, že se vám naše video líbilo. Teď už přejdeme k vědecké práci, kterou jsme pro naši prezentaci vykonali. Vytvořili jsme dotazník o tom,
Zda lidé při kupování zboží upřednostní radši dražší zboží, kterého si koupí méně, nebo levnější zboží, kterého si koupí více. Vydali jsme se tedy do brněnských ulic, kde jsme se ptali lidí mladší i starší, kterou z těchto možností by upřednostňovali. A s některými z nich jsme se dokonce vyfotili. A co jsme tady, Honzo, zjistili? Radku, zjistili jsme, že přibližně čtvrtina lidí upřednostňuje kvantitu nad kvalitou. A ten zbytek logicky upřednostňuje kvalitu nad kvantitou. Nakonec je to ale jedno. Ať už upřednostňujete kvalitu, či radši za život toho stihnete co nejvíc, nejdůležitější je úplně něco jiného. Je důležité to, jak jste spokojeni vy sami se sebou. To je, Honzo, krásná myšlenka. A s touto myšlenkou se s vámi náš tým loučí. Já vám tímto všem děkuji za pozornost a nyní je zde prostor na vaše dotazy. My bychom vám rádi ještě před dotazy ukázali našeho trpaslíka, tak se nechte kolovat. Můžete si ho hodně koupit, pokud byste měli zájem. Startovní cena je 100 korun. Pod tou čepičkou žádný peníze nejsou. Už je recept. Je profesionálně vytvořen z petla. Voda. Já bych měl tedy rovnou otázečku na to trpaslíka. Myslíte si, že ten trpaslík zabírá tu dimenzi kvality nebo dimenzi kvantity? Ani jedno. Určitě znáš, když si objednáš, že se